Sněhová pohroma. To bude perfektní, Alice. Celý týden legrace ve sněhu. Nemůžu se dočkat, až vyrazíme do těch hor. Tady jsou mé věci, tati. Pozor, abys to neupustil. Dobře, Denisy. Ta bude paráda. Celý týden nic jiného než ticho a klid. Týden naprosto volný bez toho. Zdravíčko, pane Wilsone. Denisy. Víš co, Georgie? V té lyžařské chatě se na poslední chvíli uvolnilo místo. Teď můžeme jet také. Musíme? Chci říct, můžeme? Ano, není to zkrátka velké štěstí? Na co slova? No, pár slov by mě napadlo. Jaká, pane Wilsone? Kdybych ti je řekl, musel bys jí umýt uši mýdlem. Ahoj všichni, vítejte do horské chaty. To je ale krásné místo. Páni, podívej se na ten hezký sníh. No jo, pojď, Joey, užijeme si to. Nikam neutečte, hoši, lyžařská škola začíná už za pár minut. Škola? Fuj, myslel jsem, že to budou prázdniny. Neboj se, Joey, tahle škola je samá přestávka. Takže v první řadě se naučíme plužit. Plužit? Tak jo. Pojď, Joey. Páni, to plužení ve sněhu je legrace. Co bude v další lekci? To jsme se měli naučit, jak se dostat na vrchol kopce. Ale my už jsme tady. Budeme se učit lyžovat? Ještě ne. Napřed se musíme naučit přenášet váhu. Tak tedy první krok je... Pojď, Joey, jdeme na to. Joey, jedem! Ne, počkejte! Denisy, nevíš, jak se to zastavuje? To nevím, to asi budeme brát v příští lekci. Jo! Teď už to zvládáš, Georgie. Oblouček vlevo, oblouček vpravo. Víš, je to zábava, Marto. Hlavně, když jsme my tady a ty děti jsou někde úplně jinde. To snad ne! Pozor, pane Wilsone! Zakřiknul jsem to. To je legrace, co, Joey? Jo, hlavně to, jak se pan Wilson točil kolem dokola. Ale ne, lyžařský můstek. Kterým směrem zmizeli? Nebojte se, jsme jim v patách. Přistáli jsme bezpečně. Hej, bože, dajte to nám zkratku. Odřízneme je tímhle sněžným skútrem. To snad ne! Teda, to byla jízda. Zopakujeme si to tedy? Vy? Nechte to na mě. Já si umím s dnešními dětmi poradit. Musíte na to psychologicky. Vy kluci pitomí! Vy kluci pitomí!
Dobrý tak, doktore, projde. Promiňte mi, Michelovi, jde o vašeho syna Denise. Proboha, tady je šeková knížka, drahý. No, tak dobře, kolikže dělá ta škoda? Žádné nejsou, ale nemohl by zkusit něco méně nebezpečného než lyžování? Už to mám, co třeba sáňkování? Dobrý nápad, to bude bezpečnější. Fuj, ty sáňky jsou ale pořádně těžké. Jen při cestě nahoru, Joey. Neboj, dolů to bude úplně něco jiného. Ale ne! Jupi! Pozor, zachraňte si holý život! Cítím se mnohem lépe, když vím, že Denis a Joey provozují bezpečný sport, jako je sáňkování. Cítím to stejně, drahoušku. Mimochodem, co říkáš tomuhle? Já tomu říkám velká chyba. Pozor všichni, kryjte se! To je hrůza. Ty kluci jsou šílení. Jsou strašní. Poslyšte, už máme těch dětí plné zuby. Přesně tak. Přijel jsem sem sportovat a ne se zmrzačit. Buď okamžitě ty děti odjedou, nebo odjedeme my. Dobře, buďte všichni v klidu. Všechno zařídím. Ale jak? To je legrace. Rád stavím sněhuláky. Aspoň se nedostaneme do průšvihu, když děláme tohle. Denisy? Myslím, že máme společnost. Ano, a je to obří společnost. Tentokrát jsem vás prokouk, pane Wilsone. Počkejte, vy nejste pan Wilson. Rozhodně se rozčiluje tak jako pan Wilson. Pozor, Joey! Se skot! Co se děje, hoši, no? Promiňte, pane Wilsone, měl jsem vás za někoho jiného. Neříkej, kdo jsi myslel, že to je? On! Rychle, hoši, utíkejte! Já, chudák sněžná příšera. Věř mi, Henry, viděl jsem to na vlastní oči. Sněžná příšera. Georgie, vy máte určitě vidiny. Henry? Myslím to vážně, Georgie. Kdo to kdy slyšel? Sněžná příšera! Rychle, vypněte to! To je manažér. Omlouvám se, chtěl jsem jen vystrašit ty dva, aby zmizeli ze svahu. Doháněli mě k šílenství. To můžu potvrdit. Pane řediteli, já jsem se tak nasmál. Nemůžu se dočkat, až se sem příští rok vrátíme se starým dobrým panem Wilsonem. To snad ne. Pro mě dvakrát ne.